Citadela. Slovenský návod. Český návod. Třicet dlačáků. Přes 200 karet. Přes 8 hrdinů. Král, čaroděj, zloděj, mordýř, žoldnér, stavitel, kněz. Různé karty, obchodní kancelář, hranice, přístav, pevnost, strážní věž, cvičiště, žalář, kostel, opatství, lovecký zámek, katedrála, chrám, hrad, lovecký zámek, hrad, hospoda, palác, strážní věž, laboratoř. Z karet v ruce můžete odhodit jednu stavbu na vyhazovací balíček a vzít si místo na ní jeden zlaťák. Obchodní kancelář, tržiště, přístav, lovecký zámek, obchodní kancelář, hospoda, obchodní kancelář, radnice. Mordýř, jednička, zmeškoní jednu z postav. Dvojka, zloděj okrade jednu z postav. Třetí, čaroděj vymění své karty s hráčem nebo s bankem. Král v příštím kole bude začínajícím hráčem. Kněz nemůže být poškozen žoldnérem. Kupec dostane jeden zlaťák. Stavitel dostane 2 karty staven a může postavit 3 stavby. Žoldnéř může zbořit jednu stavbu soupeře. Přehled činností jednoho kola. Příjem. Vzít si 2 zlaťáky nebo ze 2 karet staveb si vybrat jedno. Stavení. Vyložit jednu ze staveb a zaplatit za ní. Postavě. Pokud má tvůj protihráč nějaké třeba kupec, tak a ty potřebuješ zaplatit stavbu, a kterou vlastní kupec. Třeba tuto. Tak tady vidíme, že odevzdáme daň kupcovi. Třeba tržiště.